Calvin Harris a Ellie Goulding. Vždy první s nejnovějšími hity. Kiss Jižní Čechy. A od těch novinek se na Kiss Jižní Čechy vrhneme na tu starší muziku, protože se nám blíží středa, vlastně za 3 dny už je to tady. A protože to bude druhá středa v měsíci, tak nás čeká co? No, čeká nás retro party, ty největší pecky z 90. let po celý den. Tak tohle to je úplně jasný, to bude možná i dvakrát, to je symbol 90. hrivej What is Love, musí prostě vejít. Další legenda John Scatman z Captain's World, já jsem se určitě se no ale třeba zasíťování Budějovické radnice a nebo má na starosti internet v Budvar aréně, takže je vidět, že kluci jsou odborníci na slovo vzatý a jejich stránky jsou www.vyladěnýinternet.cz, tak zkuste